Město Sokolov realizovalo v loňském roce stavbu městské cyklostezky, která částečně pomohla v cestě do obce Těšovice. Nyní naváže účastí v projektu zmíněné obce a pomůže vybudovat chodník. My pokračujeme dál v těch dopravních opatřeních, které tady jsou právě v místě, kde skončíme, tak v těchto dnech začíná akce, kterou společně realizuje město Sokolov a obec Těšovice za částku 2 miliony 800 tisíc korun. Tady bude vybudován úplně nový chodník, který spojí město Sokolov a právě obec Těšovice. V rámci této stavby dojde také k vybudování veřejného osvětlení a dojde také k úpravě stávajícího odvodnění. Pokud jsem mluvil o částce 2 miliony 800 tisíc korun, je potřeba přiznat, že i díky tomu, že chodník jde hlavně po území obce Těšovice, tak drtivou většinu nákladů se na tom podílí na této akci právě obec Těšovice a pan starosta rozhodně zaslouží velké poděkování. Ta částka konkrétně na město Sokolov zbývající je 300 tisíc korun, to znamená 2,5 milionu korun do toho dává obec Těšovice. Jak jste správně řekl, my stojíme na víceúčelové stezce, kterou město Sokolov dokončilo v loňském roce a krásně a pohodlně jsme pro Sokolováky propojili sídliště Michal se spodní částí města a právě na tuto víceúčelovou komunikaci bude napojen také chodník, který bude vybudován. To znamená, že nejenom do Těšovic, ale i z Těšovic sem na Michal, do Kauflandu a podobně se půjde opravdu bezpečně, pohodlně a komfortně. Do obce dosud chodník chybí a lidé musí využívat frekventovanou silnici. V rámci stavby bude vybudováno nové veřejné osvětlení podél chodníku a upraveno stávající odvodnění. Vyvěrající voda, která se hromadí částečně v tělese komunikace, bude podchycena drenáží a vyvedena do stávajícího silničního příkopu.